Ahoj, opět se vám hlásí ze svého vývojářského studia Dr. Z. A my jsme tak nějak na pokraji bankrotu. Minulém díle jsme se tak zachránili. Poslední hrou, kterou jsme vyvinuli, to byla poměrně úspěšná hra, dokonce se nám ještě prodává teďka. Na 22. místě je Lovec, to byl simulátor lovecký. A teďka bude záležet hodně na tom, jakou hru uděláme další a jestli se dostaneme z našich tady finančních problémů, protože by byla škoda, kdyby tenhle let's play byl takhle krátký, tak pojďme na to. Asi vygenerujeme zprávu. Lovce, hodnocení 8, což byla bomba. Vydělali jsme na tom 439 tisíc. Vidíme, že jsme byli nějakých 127 tisíc v mínusu. Což jako bylo docela slušný. Kupka 2 nás zklamala teda. To byla katastrofa, no. Ale tak jako neprodělali jsme úplně, jo. Nějaký ten výdělek tam byl. Tak dobrý. Zprávy z herního průmyslu. Nějaká konference. Nová konzole. Konzole PlaySystem nás příliš nezajímá. Akorát jsem si říkal, že bych teda vyvinul, nebo že bych si zakoupil licenci pro nějakou tu herní konzoli. Jakože přenosnou herní konzoli, ne tyhle ty. Vyvinujem to, jasně, blablabla, bude to mít CD-romku, ty bláho. Tyjo, to je pokrok. Ty bláho, můžu hrát, nebo budou furt sami jenom novinky? No, jasně, nikoho to ne... Ne. Dámy a pánové, vítejte u simulátoru herních zpráv. Ty bláho, ne. Můžu něco jako tady, dobře. Ne, počkej, tam byly ty kontrakty, já jsem chtěl zkusit kontrakty, find contract work. Tady, tutorial, to se mi hodí, to chci vidět. Jasně, je to užitečný nástroj, jak vydělat nějaký extra prachy, to potřebuju. Jasně, když máme málo peněz, small numbers, jasně, no, research pointy nepotřebuju, takže to mi nějak nepomůže. Design and technology points before the time runs out. Jo, takže tyhle si kontrakty vyžaduju, abych vygeneroval určitý množství bodů do designu a technologie, než vyprší čas. No, tak snad se mi to povede. Šup, dál. Opatrně zvažte, jaký kontrakt přijmete. Jestliže nesplníte ten deadline, tak budu muset zaplatit pokutu, což by bylo docela nemilé a znamenalo by to asi konec naší společnosti. Jasně, takže začneme spíš s nějakýma menšíma těma kontraktama, a které teda bychom byli schopni zvládnout. Takže zaplatí nám 16 000. Co to je, to je design a technology, to zvládáme v pohodě. 31 asi nezvládneme. 11,7 zvládneme, 19 000 za to bude. To jsou docela jako malý prachy tohle. Ještě by mě teda zajímalo, co ovlivňuje design a co ovlivňuje technologii. Když třeba jako takový game level, nebo co tam bylo, level design, tak to asi ovlivní design a třeba nějaký gameplay, to ovlivní, nebo ta umělá inteligence tam byla přeci, tak to asi ovlivní jako technologii. Teda aspoň bych to tak viděl. 8,16, to bychom mohli dát, je to za 25 tisíc. Nevím, začneme s tímhle, uvidíme, jak to vypadá. Design some simple background graphics for the game, jasně. Takže akceptuje kontrakt. Jo, možná jsem to měl dělat, až vám vygeneruje tu zprávu, aby na tom všichni mohli pracovat. Jo, takže, jak to, že world design, jako design toho světa, není důležitý pro simulaci, jako loveckou simulaci? Bych teda řekl, že pokud teda hraju, pokud se procházím někde v lese, tak ta příroda je důležitá, jak vypadá. Zrada. Ale pro dospělí a lovectví
tak to je dobrá kombinace, tak to je super. Jo, tak jsme vydělali 642 tisíc na tom, to je krásný. Prodalo se skoro 100 tisíc jednotek, tak všichni na to makejte, makejte, makejte. To jsme zvládli úplně v klidu. To je krásný, 19 tisíc jsme vydělali, což vzhledem k tomu, že měsíční náklady máme 67 tisíc, tak je docela na prd. Jason není od nás nikdo. I just got from, jo, jasně, skvělá práce. Jo, každý 6 měsíců má nějaký nový kontrakt. No, teď otázka, vyvinout novou hru, anebo koupit licenci na nějaký ten Game Boy? Develop new game, ale tak se aspoň zapauzuje takhle. Platforma. 50 tisíc. To je starý ten Game Link, ne? Hlavně Game Link je teda od Ninventa, ne? A tohle je od Vény. Véna. To je hrozně vtipný jméno. Market share, jenom 14,2. Což je jako poměrně hodně. Tak vyvineme něco na ten Game Link. 50 tisíc. 30 tisíc stojí. Tak jo, tak vyvineme na Game Link. Hele, má největší podíl na trhu, tak by se to mohlo dobře prodávat. Vybereme téma. Ale tady už se nám píšou... Tady už se nám píšou ty popisky, pro koho to je, pro mladý, pro všechny, anebo pro dospělý. Tak co na ten... co na... Teda ten Game Link. Ninju tam dáme, Ninja Game, hohoho. Shadow... Warrior! Ne, Shadow Steps. Action. Dáme Action. Action, jasně. Game Link, Engine. Takhle. Už to stojí 60 tisíc, ty bláho. Tak jo. Tak dáme takhle. Jo, takže za dva měsíce bude Tesco. Tesco. Tesco nebude na trhu. Takže, engine, jasně. Action, story nepotřebuje. A potřebujeme gameplay, hodně, tak. Paráda. A vyvíjejte. Vyvíjejte, jako kdyby vám šlo o místo. Protože vám jde o místo. Pokud totiž nevyvinete něco pořádného, tak vás vyhodím. A skončím s lesplém. Jo, šup, jedem. Makáme lidi. No to je vývoj. No jasně. Takhle to dáme dolů. Tohle necháme tady, dáme tam základní zvuky. Ježíš, to je zase drahý ta hra. Ty bláho, to jede. Odbagovat. Odbaguj to. Ještě bodík, jo, super, finny. A ještě bodík, paráda. Jsem mohl ještě chvilku nechat, ale zase by mě dostalo 60. Já už mám zase málo prachu. To je hrozný. Tak, Tesco už skončilo. Máme první recenze. 7, super. Dělej, dej mi 8. 7, no. A když to bylo samý 7, jak jsem spokojený. Game Hero. 8, jo, super, paráda. Takže... Ninja and Action is great combination. No to taky je, dobrá kombinace. Tak prodeje, jak jsou na tom prodeje? Prodeje by měly... být poměrně slušný vzhledem k tomu, že má tak vysoký podíl na trhu ta hra. Tak super, hele, pošleme na dovolenou tuhle bábu a tohle joudu dáme něco vyvíjet. Tak, co ho dáme vyvíjet? Máme nějaký prachy teďka. A sakra, druhý týden byl docela na prd.
Potřebuji něco slušného. Open world, že bych si udělal, uděláme kopku 3 a bude to open world RPG. A ještě bych ji udělal s 3D grafikou, to by bylo teda masakr. Tak dáme open world, tak dělej, zkoumej. Ty, ale ty prodeje jsou docela nízký teda, abych pravdu řekl. To mě moc netěší, takže game 7 hodnocení, no. Zase jako tak úžasně si to nevedlo. Hele, a ještě vyskoumej tu 3D grafiku, tak. Takže máme, jasně, Ninjax je výborná kombinace a umělá inteligence je velmi důležitá, to víme. To už víme, tak. Už se vrátila zpátky, dobrý. Takže nová hra. Nová hra bude opět pro Gamelink, protože to vypadá... Ne, vlastně já jsem chtěl tu kopku 3, že jo? Hele, dáme ještě jednu pro Gamelink a pak dáme kopku 3. Protože zdá se, že Gamelink dobře vydělává. A dáme tam závodní hru. Jo, závodní hru. Casual dáme. Jasně, Gamelink. Uděláme to zase v tomhle engineu. A bude se to jmenovat... jak by se to mohlo jmenovat? Smrtící okruh. OK. A dáme to takhle, jasně, šup, a vyvíjejte. Tak, wow. Ale story asi na závodní hru, casual, není třeba. Gameplay engine, OK. Takže prodalo se přes 500 000, dobrý, to je hezký. Nebo respektive 500 000 mi to udělalo, 82 tisíce prodalo. Hele, Kemo, ty půjdeš na dovolenou, protože ti budu potřebovat čerstvýho na... inteligence je úplně nedůležitá. A dialogy asi taky nebudou nějak extra důležitý. Protože tě budu potřebovat na kopku 3. Když jsi vyvíjel ten open world a tu 3D grafiku, tak na tom budeš muset pracovat, chlapče. To dáme takhle na půlku a zvuky, já myslím, že zvuky jsou důležitý v takové závodní hře. Teda aspoň mě baví vždycky, když mají závodní hry dobrý zvuky. Potřebuji vydělat aspoň mega, abych... Zabagovaný to je. Dobrý, 2018, to není špatný. Potřebuji vydělat aspoň mega, abych měl klid, tyjo, na chvíli. To je hrozný, takhle furt těsně před krachem jsem. Odklikat, jasně, vydáme hru, tak. Hoši, ale vy jste na tom. Takže, recenze smrtícího okruhu. Paráda. Jsem říkal, že ty casual, ty... Ježíš, jak se jim říká česky. Osmičky samý, krásný. Nenáročný, myslím, že to je. Ty vole, samý osmičky, to je paráda. To je prodeje. Jestli to nedá 30 tisíc za první týden. Skoro 25. Ale druhý týden je... Wow, druhý týden je lepší, hoši. Jdeme vyvíjet novou hru. Nová hra se jmenuje Kopka 3. To je náš takový ten passion project. Je pro všechny. Takhle. A téma, dungeon, žánr, RPGčko, platforma, PC, pick engine. Jsem udělal nový engine, jsem mohl udělat co? Nevím, tak. Jo, počkat, ne, uděláme novou grafiku. Create custom engine.
Ty bláho, to bude pálka. Open world. Nechci linear story. Tak zatímco se prodává, tak nám vyvinou nový engine, který jsem si nepojmenoval. Šéfe, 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 vypadá to jako, že hodně lidí používá nelegální kopie naší hry Smrtícího okruhu. Nějaký jsem dokázal identifikovat. Můžeme je zažalovat, abychom ochránili naše autorská práva. Mám jim poslat nějaký jakože varování. Tak máme rovnou zažalovat nebo varovat je. Taky varujem, nebudeme je rovnou žalovat, ježišmarja. To na to, šéfa! Tyhle, vyvíjejí ten nový engine a neser se do nějakých autorských práv. Takže, Game Engine 3 je hotov, který jsem samozřejmě nepojmenoval, což je paráda. Smrtící okruh se skvěle prodává, takže to je super. A budou prachy ještě teda na novej ten, na kopku 3. Tak, Dungeon, RPGčko, PCčko, Game Engine 3, škoda, že to nemůžu pojmenovat do... 3D grafika verze 1. Tak, a vyvíjíme. Já nechápu, proč mi to ještě nenabízí tady kombinaci story quest, když prostě story quest je strašně důležitý v tom. Tutoriály, dáme tam tutoriály? Dáme tam tutoriály, proč ne? Very Important Games nedávno odeslali varování všem hráčům, nebo několika hráčům, používající nelegální kopie hry Smrtící okruh. Piráctví je čím dál tím větší problém v herním průmyslu. Některé ze společností investují hodně peněz, aby zabránili, aby bojovali s piráctvím. Některé zase oponují s tím, že je lepší vzít, být prostě v klidu a investovat raději do lepších her. No, na tom rozhodně něco bude. Získali jsme 310 fanoušků. Juhu! 310 fanoušků. Ale kopka 3 nějak jede teda pěkně pomalu. Potřebujeme... Oh, 100 000 kusů jsme prodali! Vydělali jsme 706 000! Už máme zase jenom 428. Ty měsíční náklady jsou šílený teda, nechápu. Hele, Artificial Intelligence bude asi důležitá, dialogy budou taky důležitý. A level design je taky důležitý. Všechno je podle mě důležitý v RPGčku, takhle dialogy, level design i artificial. A já na to prdím, to dám všechno na max a je to. Takhle, tyjo, musíme umít aspoň 20 u každého. Design je dobrý. Oh, world design. Hele, dáme to takhle. Open world. Musíme dát. Mono sound. Tak. Cool. Tak šup. Potřebujeme hodně bodíků. 27, 20. Ještě tak to odbagujte. Hele, kon. Gamecon. Jo, dostali jsme pozvánku Planet Games, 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 also known as G3. By having your company booth at G3 you can gain a lot of... takže budeme potřebovat nějakou asi tu... Tak co, ještě nějaký bodík? Ne, budeme potřebovat nějaký stánek na G3. Jo, máme record v designu, to je paráda. Něco jsme vylevelovali, asi ne. Jo! Brady Joseph vyleveloval, ten bude chtít přidáno, určitě šmejt. Samozřejmě. To si dělá prdel. 29 000. Čeče, asi tě vyrazím. Všechny vás vyrazím a najmu nový lidi. Levnější.
Jo! Jo! All Games mi to kazí. Je to mega hit. 3 desítky a 9. Wow. Prodeje. Jsme první. Můžu tady nějak bouchnout šampáň? Nemůžu. 2,2 mega. Kopka 3 nejvyšší hra Very Important Games způsobila bouři skvělých recenzí a nadšených hráčů, zákazníků. Odborníci v průmyslu, v oboru říkají, že Kopka 3 je jedna z těch vzácných her, která určí nový standard kvality pro budoucí hry. Zdá se, že Very Important Games udělali, vytvořili historický milník s Kopkou 3. Skvělá práce. Ty bláho, tak to se povedlo. Kopka 3 je sakra mega úspěch. Máme 3 mega. Tak Brady, můžeš si nechat svých 13 tisíc. Nevyhodím tě, ale vygenerujem zprávu. Ty bláho. A furt i pod takovým, co to je, po 2 měsících se drží na 2. místě v prodejích. 9,7. To je šmit, to All Games ten má. Se mohl mít 10. Se mohl mít absolutní hodnocení. Za to by byl určitě nějaký achievement na Steamu. Tak jo. No, vidíte, aspoň si budeme moct pořídit Medium Booth. Na 0,5 mega. Takže ta konvence jasně odeplý za 4 týdny, jasně, this is a large booth. Jak large? To je medium, ne? Tohle je large. A za 1,5 mega, ne, fakt ne, we should expect more visitors. Jasně, bude víc návštěvníků. A budeme moc rozdávat dema. To ještě v té době byly dema, jo. A tak je to první, vlastně 3D grafika se objevila, že jasně. Tak jo, vybereme si médium a jdeme vyvíjet totiž. Protože máme spousta prachů, tak můžeme vyvíjet nové věci. Můžeme vyvinout. Co můžeme vyvinout? Lepší dialogy. Nějaký nový témata. Ne. Marketing. Tak, třeba se trochu zlepšit v tom. 451 tisíc prodaných kusů. 3 158 948 prašulí. Hohoho, johoho. Paráda, takže teďka bych si asi... Jasně, otevřeli jsme marketing, you can access marketing, but... options in the action menu. Takže jenom když je hra ve vývoji, tak můžu vstoupit do marketingu. Hele, ještě něco vyvineš, holka, protože Medium Games, máme Medium Games. Tyjo, to nám kleslo 80 tisíc za měsíc. Takže story quest je velmi důležitý pro tento typ hry, to víme, gameplay je celkem důležité pro tento typ hry a jasně, pro všechny dungeon výborná kombinace, skvělé. Takže teď by měl být game convention, co to je, 4800, 5000, to jsou jako lidi, kteří tam chodí, jo, 19, 12, 15, 8, 20, wow. To je docela dost lidí. Kopka 3, smrtící okruh, jasně naše největší hity. 72 660, to není špatný. Kolik nám to přijde fanoušků? Tento rok? Sakra, nedostali jsme se ani do top stovky.
A wow, tak to je docela málo na to, že jsme měli teď těsně předtím obrovský hit. Získali jsme nějaký fanoušky, no nezískali, to je docela špatný. Takže, hele, uděláme novou, neuděláme novou hru, novou hru uděláme až příště. Koukám na čas a už jsme docela akorát tak v tom bodě, kdy už bych chtěl končit. Takže, už jsem myslel, že skončíme, že krachnu, že nebudu mít prachy, že prostě to bude fail, těžkej tenhle let's play. Ale nakonec, Kopka 13 zachránila, v obrovský prodeje, mega hit, máme 2,5 mega a můžeme si dovolit trošku rozhazovat. Takže teďka budeme asi vyvíjet nějaký ty hry na Gamelink, to bude nějaký ty casual games, jsou fajn. A pak se podíváme asi v příštím díle ještě na nějaké hry, které už jsem udělal a uděláme druhé díly, protože druhé díly si, druhé a další díly, protože pokračování se prodává velmi skvěle. Takže já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a budu se těšit na příště. Tak čau.